Ahoj, já vás vítám u dalšího Teslabu Computeru. Dneska jsme si to udělali trošku akčnější. Máme tady totiž spoustu zdrojů, které můžete vidět za mnou nebo tady podél celé té stěny. A my už jsme teďka v Teslabu, kde Tonda tyhle ty zdroje všechny měří. Podíváme se, co měří, on nám to všechno prostě postupně vysvětlí. Tak, Tondo. Tak, dobrý den. Co měřím? No, měří se na něj prakticky vše podstatné. To znamená hlavně účinnost, hlučnost, zahřívání, stabilita, to znamená jako jak hodnoty napětí, hodnoty zvlnění napětí a potažmo, za to vydrží ten zdroj, tu zátěž. Přesně tak. Tohle to je asi to nejzajímavější ze všeho, protože měřit zdroje asi nejde pomocí nějaký benchmarku a dalších softwarů, takže na to máme tuhletu speciální věc, já prozradím, že je to tvoje dílko, no. Jako diplomová práce, pokud si pamatuju. A ta právě slouží k měření všech zdrojů. Tondo, pojďme postupně klasicky jednotlivě, co na těch zdrojích měříš. Tak asi nejhorší na tom je účinnost. Protože účinnost vlastně se měří tak, že se změří příkon celého toho aparátu, ten je tady, wattmetrem, a následně vím hodnoty výkonu, které z těch větví odebírám. To znamená, nastavím ty proudy na každé větvi přesně, tady potenciometrama vepředu, a případně sepnu, když to nestačí ten potenciometr, tak sepnu tady ty odporové zátěže. Mm-hmm. Ty potenciometry jsou aktivní regulovatelná zátěž, to je vlastně celé tady toto, kdy tyhle dva chladiče chladí tranzistory, plně regulovatelné 1 až 10 A. Mm-hmm. Takže každé větvi. Jednoduše řečeno, ty víš, co do toho zdroje pouštíš, ty víš, kolik ten zdroj si bere ze sítě, a to znamená, pak jednoduše porovnáš, co jde dovnitř, co by tam mělo být, a změříš účinnost. Z toho vznikne účinnost. Mm-hmm. Musí to být dost přesné, protože tam fakt záleží na každém půl ampéru, půl watu, na všem záleží. No. Skvělé, takže to je účinnost, a co dál? No, pak vlastně zkoumáme hlučnost. Při každé máme 50, 100, 200, 300, 400, 500 W, přitom to měříme. Hlukoměrem pak zhruba z této vzdálenosti změříme minimální hlučnost. Jo. Vlastně vypnu ventilátor, vypnu chlazení toho stroje a už jede jenom zdroj. Jasně. Musí být absolutní ticho a změříme jenom ten zdroj. Mm-hmm. Já jenom, kdyby někdo chtěl namítnout, že je ten hlukoměr moc blízko, tak je to i z toho důvodu, že dneska ty zdroje jsou docela tiché a měřit to z nějakého třeba metru, tak už... No, nemáme bezlučnou místnost. Nemáme bezlučnou místnost. Stačí, aby někdo tady na ulici něco křičel, a už by to bylo skreslené. Už to kazí testy i tak. Mm-hmm. Co dalšího se dá změřit na zdroji? Pak změřím teplotu. To je tak jako spíš orientačně. Nastavím tady maximum na tom, aby to měřil maximum. Laserový teploměr? To je infračervený. Infračervený teploměr, tak. Laserově jenom ukazovátko na něm. A najdu nejvyšší teplotu, která se v tom zdroji vyskytuje, jo? Takhle přes mřížku. Mm-hmm. Jo, pak to je 37 stupňů. Což je dobrá hodnota pro zajímavost? Což je dobrá hodnota. Mm-hmm. Jo. Takže tady takhle měřím teplotu. Pak se ještě měří, co tam máme. Klidně nahlédni do své ohromné tabulky. No, taková tabulka. Ale zvlnění napětí, to je tady tím osciloskopem digitálním. To se to je vlastně rozptyl, v jakém se pohybuje ten napětí. Vlnka, která z něho jde. Jasně. Tak. Pokud se nemýlím selským rozumem, čím menší vlnka, tím líp předpokládám. Přesně tak, no, to pak vám, to má být, ideálně to je rovné, samozřejmě. U baterie je to rovné, ale nikdy z těch spínaných zdrojů to rovné nebude. Mm-hmm. Jo, takže čím větší zátěž, tím větší zvlnění bývá. Jasně. Jo, takže to se měří, a pak se měří také hodnoty napětí tady tím multimetrem. Jasně. Na každé větvi i té 5 VSB měří napětí. Takže měříme, jestli skutečně 12 V je 12 V, jestli 5 V je 5 V. Přesně tak. Mhm. Ano. A vlastně tady z těchto hodnot, jak jsem říkal, na každém půl voltu záleží, tady tyto hodnoty jsou brány do té účinnosti. Jasně. Jo, skutečné hodnoty napětí. Takže to máme nějaký rozptyl napětí, a ještě vím, že děláš nějaké přerušení, měření přerušení. No, to je asi taková nejsofistikovanější věc. No, to je tady mikrokontroler, na kterém nastavím čas,
od 10 do 200-300 milisekund a tento obvod tady vzadu slouží k tomu, že přeruší napájení zdroje právě na tuto definovanou dobu. Jo. Podle toho zjistím ještě z údajů v osciloskopu, jestli to mělo vliv, nebo jaký to mělo vliv na výstupní napětí a při jaké zátěži. Takže, takhle, když je ten zdroj dobrý, tak třeba vydrží 200 milisekund a nastane tam jenom třeba skok 30 mV, ani to vlastně nic neznamená. Jo, ale špatný zdroj při 50 milisekundách udělá skok půl voltu, což je špatně. Což vlastně už může třeba vypadnout disk, nebo se může restartovat počítač. Tak, ano, to jsem se chtěl zeptat. Vysvětlil jsi ten důsledek toho a význam vlastně měření. Je to simulace mikrovýpadku v síti. Přesně tak. No. Takže dobrý zdroj prostě ustojí mikrovýpadek v síti, horší zdroj vám vypne počítač nebo vám ho zrestartuje. Takže i proto je důležité mít prostě dobrý zdroj třeba. Tak. Tak, Tondo, já si myslím, že už je to snad všechno. Napadá tě ještě něco? Vzpomněl jsem si, ano, ty v tabulce měříš i délku kabelů, že jo, jestli jsou odpojitelné a podobně. To už jsou takové ty věci navíc, ale tohle je prostě to gro. Doufám, že tam byl pěkně vidět nažhavené dráty, to byla opravdu zajímavost, která nás tady vždycky baví. No, tak to je jenom tak... To jsou ty odporové zátěže, jestli ano, dobře odporová pamatuju. Zátěž, to je vlastně vypočítaná délka odporového drátu. Tak, aby na něm byl úbytek 12 V, případně 3 V, 5 V a zátěž 10 A. Jednoduše, ty dráty prostě simulují grafickou kartu nebo další věci v počítači, ano, které... Ano, to mě nahráváš na směš, protože vlastně měřím nebo zjišťuji i, co se stane na výstupu, když náhle zatížím ten zdroj 10 A, co nasepnu ten drát. Jo. Jasně. A to pak jako tam dávám do tabulky. Což je ta reakce na náhle zatížení. Jasně. V milivoltech. Tak, mě vůbec nenapadá, co by ještě na zdroji šlo měřit. Já si myslím, že to pokrývá úplně fantasticky a je to opravdu důkladný test zdroje. Myslím, že to je všechno. Výsledky najdete jako obvykle v kompjutru. No a my se budeme těšit zase za měsíc asi u stolu ve fotovideu. Naschledanou. Naschledanou.